Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu malej nůž, který by se dal nosit na krku a nebo se dá nosit u pasu tak, že ho ani necítíte. Jedná se o výrobek české firmy ANV Knives, který mají ve svém logu nebo názvu tuhle hlášku acta non verba. Činy, ne slova. Jedná se o českou firmu, mladou českou firmu. Mají několik druhů pevných nožů i zavíráků. Mně se líbil tenhle ten, protože mi silně připomíná malej nůž na krk od Mikovu, který se jmenuje List. A není to ta podobnost čistě náhodná, protože Ondra Němec, který dřív navrhoval nože pro Mikov, teď se angažuje v této firmě a vlastně je otcem nejenom Listu, ale i tohodle nože s označením P100. Pojďte se podívat, co umí. Jak už jsem říkal, je to malej nůž, který má kydexový pouzdro a já ho nosím s oblibou takovýmhle způsobem, že je průvlek provlečený na opasku a mám tu ručku toho nože směrem dolů. Jednoduchým pohybem můžu vytáhnout a mám tak nůž k dispozici. Jedná se o výrobek z materiálu D2. Je hodně pěkně zpracovaný. Uvidíte potom vzadu na fotkách, že je hodně podobný s Listem, ale o tom tady řeč není. Je tady řeč o téhletý P100, která je hodně tenounká, placatá. Původně jsem si vybral variantu s opletem, z paracordu, ale nějak mi tady vepředu ten paracord přebejval a prostě nebylo to tak hezký. Mně se takhle designově ten nůž hodně líbí. Je to taková placička, fakt u toho pasu víc místa zabere ten kydex než samotný nůž. Co se týká zpracování, design je jasný, ten vidíte. Mně se osobně hodně líbí, se mi i tohleto falešné ostří. Co se týká zpracování, tak materiál čepele se mi zdá, že je zakalen velice dobře, ostří to drží a ani to broušení není taková hrůza jako u některých třeba kovaných D2. Zpracování tady nenajdete chybu. Jak symetrie výbrusu, tak i fazeta stejná, stejně tak potěší tyhle ty všechny části, které jsou zpracovan hřbet a vlastně celý ten obvod je mírně takovým pod takovým rádiusem, je to hezky hladký a všechny vnitřní otvory, které byly u Listu třeba, když se k němu znovu vrátím, ostrý, tak tady je vidět, že jsou fréskou pěkně začištěn. I díra na paracord má prostě rádius a fakt jakoby je to příjemná kudla. Nenajdete tady žádnou ostrou hranu, kromě ostří. Což je možná na jednu stranu chyba, protože by bylo fajn tady nahoře mít něco, nějakou plošku, aby jsme se mohli rozdělat toho, aby jsme mohli prostě hodit jiskru z Firesteelu. Bohužel tady to neumožňuje nikde, jedině ostřím a to je prasárna dost velká. Z jedné strany je tedy nápis nože P100, z druhé strany logo acta non verba. A aby to člověk dobře pamatoval, tak ještě tady na hřbetu vyjiskřen taktéž acta non verba. Kudla je lehoučka a já teďka sundám pouzdro a půjdeme se podívat, co ten nůž umí. Nůž dostanete v takovýhle krabici, pěkně vyobrazeným logem. Na ten nůž je to možná až moc velká krabice, ale určitě to používají na další produkty. Uvnitř vypolstrováno v molitanu dostanete nůž s pouzdrem, Takže uvnitř krabice najdete nůž s kydexovým pouzdrem, tomu se budu věnovat později. Je tady pytlíček s takovým tím, určitě znáte, takový ten drátěný závěs, co je na známkách amerických, vojenských, takže ten je tady pěkně tmavej. Je tady manuál, záruční list. A tohle je vlastně oplet, který já jsem z toho sundal. Na fotkách se můžete podívat, jak to vypadalo s opletem. A abych se přiznal, tak prostě mě to až tak moc se designově nelíbilo. A proto jsem zvolil to, že jsem sundal paracord a používám ten nůž bez paracordu, jenom s takovýmhle jistícím bobíkem vzadu. Kydexový pouzdro je hezky udělan. Není zbytečně velký, ale možná by to chtělo ještě malinko přiblížit, aby se prostě zmenšila ta placka. Padá mohutně na takovýhle malej nůž. Je tady jednoduchý, ale poctivý závěs na opasek, kde vlastně můžete povolením těchto dvou šroubů to přehodit na jednu na druhou stranu.
Můžete to nosit vodorovně, svisle, prostě jak chcete. Ve spodní části je dírka odtoková na binčus, vychází to pěkně na tu špičku, teď to asi úplně vidět nebude, která tam zapadne. Nůž pouze drží hodně dobře, nemusíte se bát, že by vyletěl. Kydex na tohleto je suprovej, tady v tomhletom případě pěkně tvarovan a svaknutím zapadne, vakl minimální. Pokud by se časem ten vakl způsobil používáním, odřelo se to, není problém fénem anebo ještě lépe v troubě zahřát a zmáčknout a bude to mít pořád takhle pěkně sevřen a nůž vám nevypadne. Ten závěs já nosím tímhletím způsobem. A když nechci, aby mi ten nůž koukal spod košile, zvednu ho takhle vzhůru, ale jinak ho nosím, jak se říká, hlavou dolů a pak stačí jenom pod košili šáhnu, vytáhnu a mám kudlu k dispozici. Samozřejmě můžete oddělat tenhle ten bazmek pryč a nosit buď na řetízku nebo na kordu na krku. V tom případě ten nůž skoro ani necítíte, protože je opravdu lehoučký. Tak, dost bylo řečí. Jdeme se podívat na kudlu. Jak jsem říkal, je pěkně zpracovaná. Poměrně tenká, na potraviny úplně super. A víceméně taková ta jemnější práce, to je prostě doména téhletý kudly. Já tady mám i nějaký špalíky, takže zkusíme si něco šípnout. Vidíte, že ten špalík je bukovej, je poměrně silný, takže ta čepel tolik nepřesahuje a díky tomu, že je tenká ta čepelka, tak tolik neroztahuje, takže se může stát, že se tam zasekne a je potřeba, když budete používat na to štípání, si dopředu připravit nějaký klínek, abyste nepřišli o kudlu. Tady je dobrý, že můžete mlátit z jedné i z druhé strany, protože ten nůž prostě snese lecos, takže pokud tím, že tam není střenka, pokud máte malý přesah, můžete si to při tom zaseknutí už bouchnout z druhé strany, aby čepel trochu vylezla a můžete potom štípnout to polínko tak, jak potřebujete. Abyste se třeba dostali k suchýmu dřevu, anebo aby vám to dřívko líp hořelo. To šípání není žádný problém, musí člověk samozřejmě přemýšlet, nesmíte si brát nějaký veliký polena, prostě používat hlavu jako u všeho. Vidíte, že zvládne i takovéhle věci. A najdu si nějaký lepší dřevo, protože bukový dřevo není úplně ideální na chlupatý dřívka, protože se neodchlipujou, tak jak by si člověk představoval. Ale vidíte, že ten buk to bere slušně, když to vemu takhle z druhé strany přes léta, tak je úplně slyšet, jak se do toho zakusuje. Při takovémhle silovém řezání mi na té ručce něco chybí. Vsadil bych boty, že budou časem dělat nějaký střenky, které na to půjdou a pak ten nůž bude úplně dokonalej, protože při tomhletom úchopu tady vzadu pár milimetrů chybí. Sice je tady možnost dát ten paracord, ale říkám, moc se mi to nelíbí. Ideál by byly nějaký malý střenky, které by zapadly tady do toho dva šroubky přes, ale uvidíme, jestli časem bude firma dodávat k tomu tyhle ty doplňky. Mně se ten oplet prostě moc nelíbí. Sral, ne, vole. Při této činnosti je znát, že tam ta ručka chybí. Že pokud mlátím sem do té špičky, tak ty rázy do těch prstů jsou velký.
že nůž drží perfektně. Uprava je tam takovej lehký jakoby pískování nebo stonewash, jak by se dalo říct. Je to takový decentní a nejsou na tom vidět škrábance. Ono teďka se to teda leskne, ale normálně to není tak hrozný. Už je za mě spokojenost s tímhle nožem. Ještě uděláme na závěr test špičky, protože to většinou tyhle ty nožíky neustojí. Je opravdu ta špička tenká. A tady, jak je vidět, špička lecos vydrží. Ta D2 není špatná. Sliboval jsem, že se k tomu noži budu chovat slušně, takže tímhletím bych asi test ukončil. Za mě dobrá kudla, malá, lehká a za relativně dobrý peníze. Těším se na třeba větší obrážku nebo na nějaký doplňky. Štípání se nemusíte bát, pokud se budete pouštět na špalíky, které jsou velikosti těch 8 cm, jako je čepel. Tím, že ten nůž je celokovový, tak vydrží i horší zacházení. Ne, že bych tohleto chtěl dělat, ale v rámci testu zjistit limity toho nože není problém. Tady vlastně v tomhletom případě noži vůbec neublížíte. Chtěl jsem vyzkoušet, jestli není překalený, což by se poznalo, kdyby prostě rupnul, už tam něco prasklo, tak uvidíme. Tady vlastně jediná slabina, nebo jedin dvě slabiny tohohle nože můžou být. Můžou být křehká špička, která je opravdu tenonká, ale byste fakt museli dělat velký prasárny, abyste ji zničili. A potom v těchto místech, pokud do toho budete mlátit, tak jako mlátím já. Jinak ten nůž si myslím, že vydrží lecos. Kroutí se, vidíte, se kroutí i tady vevnitř. Je to prostě tenká kudla a tak by s tím člověk měl zacházet. Když jsem už před nějakým měsícem přebíral do testu, tak holil. Teď už prostě je tupější tady minimálně u té špičky, ale v těchto částech na začátku, když zaberu, tak holím. Sice je to s problémama, ale nějaký chlupy z toho lítají. Každopádně přišel nabroušený velice dobře a jednou jsem ho, pravda, obtahoval na kůži, že se mi zdálo, že ztratil tu jedovatost. A ta D2 má tu výhodu, že když ji opravdu budete každý týden udržovat, tak vydrží hodně, hodně dlouho ostra. Tak, našel jsem si tady smrkovou větev, takže zkusíme chlupatý dřívka, abyste viděli, že i když ten nůž neholí, tak se s ním dá řezat i takovýhle jemnější věci. Pěkně se to kroutí. V této chvíli, když tady není ručka a nemůžete se zapřít, tak je lepší si sem dát ten palec. Já to moc nemám rád, ale nechá se. Čuji mu tady něco delšího. Takže práce s dřevem si myslím, že je dobrý. Chtělo by to opravdu malinko udělat baculatější tadyhle ten zadek. Jak říkám, možná se to časem doplní střenkama, ale zase to bude baculatější ta kudla. Takhle je pěkně plochá, ani nevíte, že na krku nebo na boku tu kudlu máte. Za mě je to hodně slušný počin, moc se mi ten nůž líbí a kdyby byl pozdějiš,
malinko větší, prodloužil bych tu čepel na nějakých třeba 10-11 cm, prodloužit ručku, dát tam třeba G10, jenom prostě málo, takový náznak, aby to zapadlo prostě do té dlaně, tak si myslím, že by to byla ideální kudla, s tím, že tady nahoře 2-centimetrový žlábek, ostrý s hranou, aby člověk mohl prostě rozdělávat oheň a bude to takový zálesácký doplňkový nůž, úplně boží. V Mikovu tenkrát nevyslyšeli tuhletu prosbu, vidíme, jestli tady by o takovýhle nůž byl zájem. Tak, že to je P100 od firmy ANV Knives. Samozřejmě, že bych ho asi zlobil, ale nějaký to blbnutí vydrží. Tak říkám, za mě dobrá kudla. Vše v pořádku. Takže to je P100 od ANV Knives.